Rudolf Luskač, odkaz lovce Tajgy, část čtvrtá. Oleg se mě ptal, jaký dojem na mne učinila cesta Tajgou a proto jsem krátce vyprávěl příběhy, které mě potkali. Přítomní sledovali mé vyprávění se zřejmým zájmem, občas se rozesmáli, jenom geolog zachoval vážnost a když jsem skončil, tázal se. A soboli jste náhodou neviděl? Odpověděl jsem záporně. A Petr Andrejevič dodal, že v okolí vertlovky se tito nositelé zlatých kožíšků vůbec nevyskytují. Chcete-li spatřit teď, k podzimu, sobola, pak musíte mít vševidoucí oči a sedmimílové boty, aby se se rychle dostal o 50 až 70 kilometrů hlouběji do tajgy, radil s úsměvem předseda kolchozu. To mě neodradí, řekl Olek se vzdorným pohledem na samovar, který bublal a kloktal, jako by byl rozhořčen, že staří lovci pochybují o schopnostech mladého muže. Správně, Olegu Ivanoviči, na koni tam jste za dva dny. Pěšky se po tajze plahočit nebudete, pozbuzoval geologa hostitel. Oleg mrkal očima jako člověk, který se dívá do reflektoru a zdůrazňoval. Chtěl bych se seznámit s místy, kde žije nejvíce sobolů a vůbec se všemi zvláštnostmi kraje. A u těch je u nás věru dost, přisvědčil učitel Antonov a pokračoval. Uznejte sám, v jakém kraji žijeme. Kam se otočíš, musíš počítat na stovky kilometrů. Do okresního města 250 kilometrů, k nejbližší železniční stanici 200 kilometrů, k přístavu na řece Aldan 230, do filiálky loveckých družstev a výkupny kožešin 120 kilometrů. Kolem dokola tajga, kopce, sobky a močály. Zde se zažili racos. V létě nás trýzní komáři a muchničky, v zimě zase kruté mrazy. Ale je to náš rodný kraj a přirostl nám k srdci. Vidíte, Rodione, Rodionoviči. Starý Orlov se usmál a přitakával. Pravdu díš, loubku Bez tajgy by nám bylo jako rybě bez vody. Vylezeš na kopce a ať hledíš na jich nebo na sever, na západ nebo na východ, všude krása. Ach, ten les, ten náš prales. To nejsou lesy vysázané podle šňůrky, prořezávané, šlechtejné. Z každého vozdu hledí na tebe staletí. <kly> a přece jsou ty naše lesy věčně mladé. Není divu že i člověk se cítí věčně mlád, i když mu táhne třeba z osmdesátka. Rodionovič je ještě chlapík, dokazoval Tit Andrejevič. Minulou zimu si s námi vyjel na lov popelek. Mnoho jsem toho sice nenastřílel, ale lovecká krev mi nedala pokoje. Jak mohu sedět doma, když celá osada výjíždí na bělkování? A nyní, co čert nechce, čeká na mne ještě kousek práce. Víte, mládenče, s těmi vašimi, no, soboli. Dět hleděl na Olega, který ale nic neodpověděl. Působil dojmem rozpačitého mladého muže, ale jeho živé oči a výrazná tvář prozrazovaly energii a inteligenci a s těmi soboli to asi nebylo všechno tak, jak říkal. Pak přišla řeč ze sobolů na vlky, o nichž měl Tit Andrejviš své vlastní mínění. Tvrdil, že velci někdy tropí věci, které je možno označit přímo za uličnické kousky. A to si nic nevymýšlím, ujišťoval nás. Povím příhodu, která se udála v osadě Jermilovce. A pak posuďte, za mám pravdu. Osada leží kousek od nás na jich pouhých 60 kilometrů. A bylo to právě před rokem. Zima byla tuhá i na sibirské poměry. Uhodili tak zuřivé mrazy, že ptáci hynuli tak v kabletu, a klovci kožešinové zvěře nevycházeli ze srubů, neboť veškeré živočištvo se schoulilo do svých skrýší. V osadě žije všeobecně známý opilec, bývalý šenkýř Zubrov. Za mrazivého dne se vydal do sousední osady vzdálené 40 kilometrů ke svému příbuznému kde oslavovali jakýsi rodinný svátek. Aby byl odolnější vůči mrazu, vzal si na cestu kromě dlouhého kožichu a přípravky z medvědí houně též řádnou zásobu vodky. Za jízdy na saních zaháněl zimu mokem o 40 alkoholických stupních tak výdatně, že se důkladně opil a pustil o těže. Vraník, který byl na podobné věci zvyklý, klusal dál, a čas od času potřásal hlavou, aby se zbavil ledových rampouchů, jež mu narůstali u nozder. Pojednou však zastříhal ušima, vysoko zvedl hlavu, aby lépe nabral vítr a leknutím ustenul. Mrazivým vzduchem se nesl pach, který vyvolává u každého koně hrůzu. Pach vlků, šedých šelem, které znamenají smrt. Není proto divu, že jinak mírný kůň poplašeně zařechtal, nasadil ke skoku a úprkem sehnal před. V první zatáčce se lehké saně převrátili a opilý zubrov byl nešetrně vyburcován ze spánku. Byl vymrštěn ze saní, obsal ve vzduchu velký oblouk a zabořil se do sněhu. Než pochopil, co se vlastně přihodilo, byli zde veci. V meze opilosti mu připadali jako malí směšní psíci a proto nepocítil nebe sebe menší bázeň. Potáce je se po cestě mlaskal na vlky a lákal je k sobě. Vlci, bylo jich sedm, zubrva obstoupili a poněkud bezradně hleděli jeden na druhého, neboť podobná věc se jim za celou jejich loupežnickou praxi nepřihodila. Před lidmi cítili totiž zvláštní odpor. Člověk byl pro ně strašným nepřítelem. Metal hromy a palčivé smrtonosné kuličky. A ejhle, tento zde si počíná docela přátelsky. Nevím, zdali vlci znají lidské přísloví, že je lepší vrabec vrsti než hlub na seše, ale zachovali se podle něho. Bylo pochybné, že by se jim podařilo dohnat koně, který je zavčas zavětřil a zde jim se jim naskytla jiná příležitost nasytit lačné žaludky. Proto také po kratším váhání skočil jeden z nich, patrně to byl vůdce smečky, do bezprostřední blízkosti Zubrova. Ostatní svého stařešinu následovali. Zůstali však jako přimrazení stát. Opilec Zubrov byl totiž udiven, že domělí psi si dovolují na něho dorážet, a uštědřil prvnímu šedému lupiči po mordě tak silnou ránu lahví odvodky, vodky, kterou držel v ruce, že drzá šelma žalobně zabila, uskočila a potácela se sem a tam. Rána však byla tak prudká, že i Zubrov ztratil rovnováhu a ocitl se na zemi. Tato poloha se mu zdála ostatně velmi pohodlná. Leže na břiše, podepřel si bradu, hleděl pln hněvu na vlky, a plísnil je celým vodopádem nadávek, jak mu jen jeho těžký jazyk dovoloval. Nevím, zda kaskáda silných výrazů na vlku zapůsobila. Je však jisté, že prapodivné chování opilého člověka je zmátlo. Smečka poněkud odstoupila, natahovala jen krky a cenila špičáky. A navíc vlci větřili. Neustále zvedali mordy a nabírali do nich pach, který se nesl od breptajícího a křičícího člověka. A tento pach byl pro vlky do té míry odporný, že třásly hlavami a někteří dokonce i prskali. Oplý Zubrov konečně přece jen pochopil, že to, co považoval za mírné hafany, jsou krvelační vlci a ztratil náhle dar řeči. Brada se mu roztrásla, zuby rozjechtaly, a v jeho zamlženém mozku se rodily pohřební myšlenky. hú, sténal, jak mě dobří lidé pochovají, když tihle sataní mě roztrhají na kousky. Mé ubohé tělo nedá nikdo dohromady, fú, to bude podívaná. Náhle se ho však zmocnil návlas, zl, nával zlosti a bujnosti. S křikem vyskočil, strhl beranici z hlavy a hodil ji po nejbližším vlkovi. Ten se ulekl, uskočil a pak se na ní však vrhl a zakousl se do ní. Solidní kožešinová čepice dlouho nevzdorovala ve morně a ležela brzy roztrhaná na zemi. Tak, tak, vy na mě, vy busurmani, budete trhat jako mou parádní ušanku, křičel Zubrov tak hlasitě, že vrci zastříhali slechy. Pak se jel rozdivočilý zajatec vlků hledat po kapsách svého kožichu a nahmatal tam ještě jednu láhev vodky. Obličej se mu roztáhl do úšlepku, obratným úderem láhve odlaň vyrazil zátku a hltavě sál, neboť cítil potřebu posílit své tělo a zvýšit svoji smělost. Nedopil celý obsah láhve, neboť se náhle zakuskal tak, že mu naběhly žíly na krku. Začal se potácivě oča otáčet a vyléval přitom zbytek vodky kolem sebe i na vlky, jako by chtěl zažehnat hrozící nebezpečí a utvořit kolem sebe kouzelný kruh, který udrží vlky v bezpečné vzdálenosti. Náhle se mu ale zamotala hlava a znovu se ocitl na zemi. Zmocnila se ho nepopsatelná lítost a zoufalství hlasitě plakal a vzlikal, až konečně klekl na kolena, přehrnul si velký límec kožichu přes hlavu a oddal se zcela do vůle vlků. <coughs> Velké množství požitého alkoholu začalo záhy působit. Na opilce přišly mrákoty. Několikrát se zakolébal, pak se skroutil a usnul jako dudek. <coughs> Tento zcela pochopitelný účinek vodky, symptom slabé otravy alkoholem, byl však pro vlky tak neobvyklý, že naježili srst a ti, kteří byli politi vodkou, se váleli po sněhu, aby setřeli protivně čpící tekutinu. Zubrov spál a vlci nerozhodně přešlapovali, až se konečně přece jen odhodlali přiblížit se k němu. Další podrobnosti této příhody zůstaly bohužel zahaleny rouškou tajemství, protože jediný účastník, který by byl mohl vydat svědectví, tak ten již o ničem nevěděl. Podle stop ve sněhu se však podařilo celý případ rekonstruovat a proto mohu také pokračovat v líčení dalšího průběhu této události, aniž bych byl nucen uvádět pouhé dohady. Vlci se zachovali velmi drze a nezbedně. Projevili totiž se o povržení vůči nepříjemně páchnoucímu alkoholikovi tím, že ho celého pomočili. Podle zvyku psovitých šelem odhrabávali po vykonané malé potřebě zadními běhy tak silně, že opilce málem pohřbili pod sněhem. Konec této potupné procedury Pozorovali z dálky dva zubroví příbuzní, spěchající k místu děje. Do vesnice, kde na hosta čekali, vřítil se totiž polosprašený kůň, pokrytý spěněným potem mráz nemráz který ho na silném mrazu halil do bílého hávu. Šířil kolem sebe oblaka páry a táhl se mlhavými cáry. Ze saní, které kůň vlekl za sebou, zůstaly jen sanice z čehož bylo lze soudit, že kde si zanechal svého pána a chtěl se sám spasit před nebezpečím, kterému hrozilo od toulavých šelem. Ve chvilce byli zapřeženy saně a zachránci se vydali na cestu. Saně táhl bujný hřebec zvaný Bílý čert. A to právě nechal své neboť pán... na paspě dobře mířenými údery kopit rozbil již dvěma vlkům lepky. <kly> Na místo nehody přijeli právě ve chvíli, když vlci pomalu odcházeli a výstřely za nimi vyslané jim nemohli již ublížit. Popohnali jen celou smečku k rychlejšímu ústupu. Zachránci se pak vrhli celý vyděšení k bezvládně ležícímu tělu svého drahého příbuzného, o kterém se domnívali, že již vydrchl duši. Měli k tomu důvod, neboť z dálky pozorovali na sněhu kolem zdánlivé oběti vlků, zbledlé skvrny krve. Jak se však zblízka ukázalo, byly to zastydlé louže pouhou vlčí močí a zdánlivě mrtvý byl ve skutečnosti jen do němoty opilý. Tu se jejich zděšení změnilo vcela pochopitelně v údiv a veselost a od těch dob se v oné výse říkává čpíšli vodkou na sto honů, neboj se vlků na cestě domů. Tato historka vyvolala samozřejmě všeobecný smích. A když opět zavládlo ticho, pokračoval Tit Andrejevič ve vyprávění. Tento podivhodný případ nemění však nic na skutečnosti, že vlk zůstává vlkem. Neboť šedá cházka je vždy nebezpečná, krvelačná a potměšilá máme prastaré lidové pořekadlo. Jak by svrka nakrmil, stále šilhá po lese. A událost, která se odehrála ve vesnici Čanovce, plně je potvrzuje. Tato vesnice leží 100 kilometrů severně od našeho okresního města Aldanu, na břehu řeky Leny u výběžku tajgy vysunutého jako ohromný tmavozelený jazyk mezi pole a luka. Náš kolchoz zaváděl chov ovcí a já jsem se odebral do Čanovky, abych tam zakoupil mateřské stádo. V Čanovce hospodaří kolchoz nový život, který si získal věhla s výborným plemenem ovcí. Tučná stáda dobytka, vepřů a ovcí se pasou na hustých loukách a vlci obcházejí pastviště jako mlsní kocouři kaši. Někdy je pálili broky v šedých bundách, neboť pastýři byli ozbrojeni. Ale to patří k vlčí nátuře, že nezanechají lupu, ani když jim hrozí nebezpečí. Veci zůstávali tedy v blízkosti ovčích stát, protože jednotlivá ovce se někdy nepozorovaně oddělila od ostatních a zašla hlouběji do tajgy, kde na ní již dlouho čehali, číhali hrozné špičáky a lačné jazyky. Strážní psi ovčáků konali svou službu, nestačili však na tak početné a prohnané šelmy. Konečně se podařilo předsedovi kolchozů získat znamenitého psa Burana, o kterém se tvrdilo, že je křížencem mezi vlkem a čistokrevnou altajskou ovčáckou fenou. To potvrzoval ostatně jeho vzlet. Pravému vlku jakoby z oka vypadl. Měl široce rozestavená světla a zakulacené konce slechů, byl však mohutnější než silný vlk. Přesto však nečinil dojem šelmy, neboť jeho tělo bylo uhlazené a výraz hlavy příjemný. Koupí tohoto výborného psa skončili pro kolchozní pastíře veškeré trampoty z vlky. Ovčí stáda se klidně pásla, bezpečná před šedými lupiči, Ovšem nikdo přesně nevěděl, jak se Buran mohl vypořádat s vrky tak důkladně, že po nich nebylo ani památky. Na pastvě se pes choval suverénně, neúnavně obíhal stádo a nedovolil žádné ovci, aby se zvdálila od ostatních. Skotačivá jehňata Buran šetrně rýpl mordou a hafnutím napomenul, aby neodcházela příliš daleko od stáda. Staré ovce a umíněné berany vyplácel za neposlušnost, neposlušnost slabým kousnutím i zlobným vrčením. A dva další psy přidané stádu nespouštěl z očí a bezohledně trestal za sebemenší lenost nebo neposlušnost. Brzy se roznesla zpráva o Buranovi po celém kraji a na oblastní přehlídce služebních a loveckých psů byl uznán za kinologickou vzácnost a vyznamenán zlatou medailí. Od té doby přijížděli do Čanovky pastýři z jiných kolchozů, aby dali krýt své ovčářské feny v jehlasným psem a zajistili si tak chov dalšího pokolení znamenitých psů. Starý Sidorovič, vrchní pastýř kolchozu, byl na svého čtyřnohého pomocníka nesmírně hrdý a tvrdil oburanovi, že je nepředstavitelně chytrý a že by se ani příliš nedivil, kdyby se naučil mluvit. Obsu konečně kolovali nejrůznější historky a nechybělo ani tvrzení, že Buran ráno sám otvírá domovní dveře, pak vrata ovčince, seřazuje za pomoci svých dvou hapanů obce a konečně přiběhne k svému pánu, který zatím v klidu snídá zvláštně modulovaným štěknutým hlásí vrchnímu pastýři, že je vše připraveno na pastvu. Na jaře vykonal dokonce bravůrní čin. Zachránil s nasazením života čtyři jehňata před jistým utonutím v rozvodněné leně. Dravé vody řeky podebrali břeh, na kterém jehňata stála a unášeli je po bouřlivém proudu. Bez jakéhokoliv pobízení skočil buran do řeky a plaval ze všech sil, neboť byl unášen do středu širokého řečiště. S velkou námahou doplaval k prvnímu jehněti, chňapl po něm a vynesl jej v mordě na břeh. Ani si nevyšásil vodu z husté srsti a již běžel po břehu, aby se přiblížil dalšímu jehněti, které mezi tím unesl prout. Břeh tu byl vysoký, ale pes se nerozmýšlel a skočil znovu do vody. Brzy se však dostal do víru, ve kterém se ocitl také, ocitl také jehně. A jen s vypětím sil se mu podařilo zachránit i toto ovčí mládě. Třetí jehně se zachytilo ve větvých stromů, které ničivé vody kde si vyvrátili a nyní unášely. Strom se točil, takže jehně se ocitlo vždy na několik okamžiků pod vodou, až je zase větve vynesly na povrch. Když se ovečka ocitla pod vodou, pokoušela se o plování, to však znemožňovaly větve a mládě ztrácelo poslední síly. Slabě, za to však tím žalobněji bečelo a další otočení kamene stáhlo je znovu pod vodu. Tomu neušel ani Buran. Potopil se do vody. Když se zase vynořil, držel jehně již v zubech. Provedl pod vodou pravou potápěskou práci. Pak doplaval šťastně i s třetím trosečníkem na břeh, kde ho očekávali pastýři, kteří tuto zrušící podívanou rozčileně sledovali. Sidorovič popadl psa kolem krka, krku a byl by ho jistě zlíbal nebýt dalších dvou pastýřů, kteří pobízeli psa k záchraně čtvrtého jeněte. Boran se nedal dlouho nutit. Vyškubl se z oběti svého pána, vyhnul se tak dalším lichotkám a uháněl po břehu za čtvrtým tonoucím zvířetem. Jehně už se sotva drželo nad vodou a než k němu Boran doplaval, zmizelo v kalném proudu. Zachránce několik okamžiků plaval nerozhodně v kruhu a pak se bez zřejmé příčiny ponořil. Pastíři stáli bezradně na břehu a Sidorovi se nedál dív do pláče, neboť byl přesvědčen, že silný vír stáhl jeho nenahraditelného psa do hlubin Leny, odkud není záchrany těžko popsal údiv pastýské trojice, když již oplakaný buran z nenadání vyplaval ve vzdačné vzdálenosti od původního místa, kde se ponořil a držel v mordě poloutopené, ale stále živé jehně. Radost ovčáků neznala mezí. Nechybělo mnoho a byli by se dali do tance. Když čiřnohý zachránce připraval s ovečkou ke břehu, uchopilo ho šest paží a málem ho odnesli na rukou až domů. Jehňata byla úplně vysílena. Poslední bylo již bez vlády a muselo být s ostatními doneseno do domu Sidoroviče. Tam prováděli spolu uptopenými mláďaty umělé dýchání, třeli je ručníkem a přivedli je zase k životu, takže za chviličku se rozléhalo jejich bečení pro prostorné kuchyni. Posléze je umístili na rozehřátý přístavek velké kuchyňské pece, kam za nimi skočil buran a jednomu po druhém olizoval šňupáčky. Byl to patrně projev otcovské něžnosti oplatovníka stáda vůči jeho svěřencům. Je pochopitelné, že po tak odvážném činu převažovali všichni kolchozníci, považovali Burana za nejvzornějšího psa, který kdy hlídal ovce v širokém dalekém okolí. Předseda kolchozu napsal o této přírodě, eh, příhodě do redakce oblastního deníku a za několik dní přijel do Čanovky reportér, aby zjistil podrobnosti. Nejdříve si dal celou věc vypravovat od všech pastýřů, pak fotografoval Nikolu Sidoroviče s Buranem a posléze Burana s jehňaty. Reportér, zřejmě zaujat a nadšen, nešetřil vzletnými slovy a pod titulkem Obětavý strážce vylíčil historii tak krásně a poutavě na stránkách denníku, že o Buranovi mluvil kde kdo. Zde musím podotknout, že je podivuhodné, jak někteří psi dovedou vystínout situaci. Buran zřejmě poznal, že lidé k němu přistupují se zvláštní pozorností a nápadně změnil své chování. Na dotěrné pokusy o vnucování něžností ze strany lidí odvracel hlavu. A když tento projev v pohrdání nestačil, vycenil poněkud špičáky a nevrle zavrčel. Jeho chování vůči pastířům se však nezměnilo a největší přítulnost a oddanost projevoval k Sidorovičovi, který bez něho nešel ani za humna. V osadě se žertovně vyprávělo, že Sidorovič pravděpodobně přečetl svému psu pochvalný článek z novin a ukázal mu uveřejněné fotografie a tím se pes stal domýšlivým. Všichni však byli v Čanovce zajedno, že daleko široko se nenajde pes, který by se vyrovnal věrnému a odvážnému Boranovi. <kly> Zatímco se v Čanovce vyvíjel zdárně chov obsí a žádná šelma se neodvážila lupu, měli v sousedním kolchoze právě v tom ohledu veliké potíže a starosti. Někdy jim vlci unesli jehně přímo z pastviště a v poslední době se odvážili loupit dokonce i v ovčíně. Jedné letní noci se vloudila škotná do ohrady a zardou si dvě jehňata, Drzí lup byl zjištěn teprve ráno, neboť v noci byl klid. Bylo nepochopitelné, proč ovce nebečely a strážný pes neštěkal. Vždyť k přepadení došlo za tmy, kdy noční ticho prozrazuje každý hluk. Při ohledání jehňat bylo zjištěno, že jim byla prokousnuta hrdla a všechna krev vysáta, což nasvědčovalo, že pachatelem byl zvláště nebezpečný vlk, který rodoucí své oběti hlavně proto, aby se nalokal teplé ovčí krve. Mezi vrky se totiž vyskytují zvrhlí jedinci, kteří i v době, kdy mají potravy dost, žízní ještě po krvi ovcí. Místní lovci se několik dní ploužili po okolí a prohledávali rokle, les a pole, aby našli úkryt vlka nebo alespoň jeho stopy. Aby se vyhnul prozrazení, Vlk neloupí z pravidla v bezprostřední blízkosti svého doupěte a proto lovci hledali i ve vzdálenějších místech, kde se dříve vlci zdržovali. Ale jejich námaha zůstala bezvýsledná. Nikde nenašli nejmenších příznaků, že by tu vlci tábořili. Nakonec se shodli, že šlo zřejmě o šelmu toulavou. Toto mínění však nadlouho neobstálo, neboť hned příští noci se přepadení opakovalo a to za stejných okolností jako předešlé. Dvě jehňata byla zardoušena, ani stádo, nebo jinak velmi ostražitá strážná fena, stropili poplach. Záhadný případ projednávalo předsednictvo Kolchozu a usneslo se požádat sousedy z Čanovky, aby jim zapůjčili věhlasného ochránce ovcí Burana. Čanoští však této žádosti nevyhověli, a to z obavy, že toulavý vlk najde cestu i k ním a nechtěli své stádo nechat bez bystrého hlídače. Proto nezbylo postižený nic jiného, než zavést pravidelné noční stráže, které převzali místní lovci ujišťující, že se šedému lupiči dostanou na kobylku. Zřídili si u ohrady dobře maskovanou zásedku, a trávili tu střídavě celé noci v očekávání drzé šelmy. Ta však na sebe nechala dlouho čekat. Uplylo několik nocí a žádný vlk nenarušil klid spícího stáda. Proto se lovci rozhodli zanechat zbytečné snahy. Sotva však zůstalo stádo dvě noci bez pozorných strážců, byl tu tajemný škůdce znovu, zardou silvě jehnata, Nalokal se teplé krve a bez se stopy zmizel. Drží přestupek přivedl pochopitelně do varu všechny místní lovce, a to zejména proto, že jim ostatní kolchozníci přikazovali vypořádat se rázně s tak nebezpečnou škodnou. Nyní šlo o dobrou pověst loveckého kolektivu, a proto jeho členové dali hlavy hromady, aby se dohodli, jak konečně ulovit vychytelou šelmu. Vždyť někteří z nich již pocuchali kožimu, kožichy celému tuctu vlků. Podle všech náznaků si vychytralý škůd se našel dokonce pozorovatelnu, odkud slídil, zda vzduch čistý. Protorovci nově upravili zásedku u ohrady a zřídili ještě jednu u skupiny stromů, které stály mezi výběžkem lesa a ovčínem. Kromě toho byla každý večer kolem ohrady políčena nášlapná železa a lovci byli nyní přesvědčeni, že učinili vše, co je nutné k přelstění vraha. Logické lidské úvahy nezdílel však záhadný noční tvor a znovu se nepozorovaně dostal do ohrady. Tentokrát se však nespokojil s tím, že zabořil své kly do měkkých krků jehňat, ale vrhl se ještě na starou ovci, kterou nemohl tak lehce a bezhlučně usmrtit. Napadená pronikavě bečela, jiné ovce se přidružili a za několik okamžiků se rozléhali v nočním tichu ustašené hlasy a dupot celého stáda. Silný berán ve strachu o život prorazil do konce ohradu, šlápl však na útěku do želez a bolestí pronikavě bečel, jako by nadešla jeho poslední hodinka. Zároveň se ozval strážný pes a svou vysokou pistuli rozeštěkal všechny psy ve vesnici. Tento halas zburcoval ovšem lovce, kteří seděli v zásedkách. V noční tmě neviděli sice dále než na dosah ruky, nicméně rychle doběhli k ohradě a to právě v okamžiku, kdy se roztrhla mračna a měsíc zalil krajinu svým nesmělým svitem. Podívaná, která se jim naskytla, je roztrpčila do nejvyšší míry. Dvě jehňata byla v posledním tažení, stará ovce silně krvácela a sotva se držela na nohou a za ohradou naříkal beran chycený do želez. V modravé dálce noční krajiny se míhala u lesa postava krvelačné šelmy velkého vlka. Jeden z ovců, vybavený polním dalekohledem, zaostřil skla, chvilku se díval a pak s údivem řekl – u romů a kulí! Snad ten vlk nemá obojek! Než předal dalekohled druhému lovci, aby ověřil to, co se mu jemu zdálo absurdní, zmizelo záhadné zvíře v malé roklině. Zatím přispěchali kolchozníci, vyburcování hlukem ze spánku a ptali se jeden druhého, co se stalo. Lovci krčili pouze rameny, neboť prý nepoznali ještě tak prohnaného vlka, který nosí obojek, aby mohl být považován i za psa. Počkám, počkat, pronesl na, nakonec kolchozní kovář. V Čanovce mají přece výhlasného vlčáka Buraná, který je podobný vlku, jak aby mu soka vyprl. Že by on... Víte co, jdeme do Čanovky a hned. Někteří nesouhlasili, jiní se smáli, ale konečně se dva lovci a kovář rozhodli, že navštíví své sousedy. Starý Sidorovič vyslechl mečky těžké obvinění, které přednesli pozdní návštěvníci a když skončili, dal se do smíchu. Vstal a otevřel dveře do sousedního pokoje, kde spala jeho dcera Zoja. Mečky ukázal nečekaným hostům na podlahu, aby se přesvědčili o nesmyslnosti svého podezření. Před Zojinou postelí klidně ležel Bruan. A když uviděl lidi, hlasitě zývl, roztáhl koutky své mordy jako by k úsměvu a přívětivě poklepával oháňkou po podlaze. Sidorovič pak zavřel dveře, zakabonil poněkud čelo a důrazně řekl. Od prvního dne, co ho máme, si ho dcera oblíbila a proto je na noc vždycky u ní v pokoji. V ohradě hlídají ostatní psi. Vaše doměnka je úplně směšná a nebudu u ní vůbec mluvit. Totéž nahlédli též sousedi. Vzpomněli si s jakou láskou a obětavostí pečoval Buran o vlastní stádo. Pochopili, že se přenáhlili a proto chvilku rozpačitě přešlapovali v pokoji, než se konečně omluvili a odešli. Ráno rozhoštěně vyprávěl Sidorovi své čeři, jak si sváteční střelci ze, soudní, ze sousední vesnice dovolili pomlouvat Burana jen proto, že nebyli schopni pravého pachatele zneškodnit. Zoja vyprávění otce pozorně vyslechla. Dala mu zapravdu. Pak pohradila Burana a spěchala do kolchozní kanceláře, kde pracovala. Práce jí však nešla od ruky a stále přemýšlela o podivném případu, jak jen mohli sousedé přijít na myšlenku, že Buran rodou si ovce, spí přece celé noci vedle její postele. Náhle ní však procitla slabá vzpomínka na jednu z minulých nocí, kdy se jí v polospánku zdálo, jak někdo otvírá okno, které nechala pootevřené. Rozhledla se, ve tmě však nic neviděla. Spustila ruku, aby pohleděla Burana, který spával vedle postele. Ruka však hrábla do prázdna. Patrně ležel v koutě pokoje na koberečku. Mírem tichu noci zní silně i vzrušení mouchy. A v pokoji se ozýval jen sotva slyšitelný šelest od okna, kde stály květiny, s nimiž si pohrával noční vánek. Po chvilce napětí se Zoja uklidnila, zabořila hlavu do peřin a spala dál. Podivná byla tato noc. Náhle se probudila znovu, nebo se jí zdálo, že slabě řinčí okno, pak následoval tlumený zvuk skoku nebo pádu a konečně zazněly tiché kroky v pokoji. Několik okamžiků si dívka nebyla jistá, zda jí tuto vidinu připravil sen, nebo zase se skutečně někdo vplížil do pokoje a leknutím otevřela oči do kořán. Pak se rychle otočila a hmátla do tmy. Její ruka se zabořila do husté srsti psa, který ležel tam, kde většinou býval, vedle postele. Teprve teď se úplně probudila a musela se usmát. Kdo by se od, odvážil vloudit se do pokoje, kde leží věrný strážce, roztrhal by ve Když však pak o věci přemýšlela, vloudil se jí do hlavy červ pochybností, který doterně dotěrně vrtal v paměti a budil různé představy. Co když spala pod jednou sechou s dravcem? Ale pak pocela hlavu a rozesmála se tak hlasitě nad touto absurdní myšlenkou, že účetní nechal práce a údivem na ní pohlédl. Když mu řekla o džde, svraštil obočí. Hlouposti, prohlásil. Proč pak se nechat oblivnit z brklouny? Kteří nedovedou ani rozeznat psa od vlka. Povídáte o obojek? Inu, v noci zachavého světla, měsíce, se zdá, že lec, který vlk nosí obojek na krku. Je to však jen světlejší pruh chlupů na krční hřívě starých vlků, který však pravý vlkobíce rozezná o tu obojku na první pohled. Ale ti packalové asi jak těživ neviděli starého vlka a blouzní o obojku. Děkuji pěkně takovým lovcům. Večer vyprávila Zoja otci, jak se účetní vyjádřil o sousedech a Sidorovič se smál, až mu z očí kanuli slzy. Pocem, ty vlku, zavolal na Borana, Až uvidíš Durmanova, toho kouta ze sousední vesnice, co o sobě tvrdí, že je lovec, rafního rosténa, tomu se hodí flinta jako štonošce ceboty. Když Boran viděl, že se pán směje, rozdováděl se a poskakoval po, chubini, po kuchyni, jako by měl na bězích pera. Nakonec skočil na Sidoroviče s takovou prudkostí, že ho div neskonil ze židle a snažil se ho líznout do obličeje. Do cirkusu s tebou, ty pse, do cirkusu, Zo volala Zoja a vzala psa kolem krku. Uplynulo několik dní a celý případ byl zapomenut. V kolchozním klubu se promítal nový film. Když se pozdě večer Zoja vrátila domů, nemohla dlouho usnout. Film v ní zanechal hluboký dojem. Tiše ležela a hleděla na strop, kde se sotva znatelně odrážely vzorky záslon z okna, které se koupalo ve studeném světle měsíce. Buran ležel na svém místě u postele a zdálo se, že spí. Nečekaně však vstal prošel tiše k oknu, pak se vrátil k posteli a opřel přední ní běhy o pelest. Prohlížel si dívku a jeho pohled byl docela jiný než obvykle. Světla mu hořela zelenavým odleskem a pisk mordy měl nazvednutý tak, že se v polotně brýskali jeho velké zuby. Zoja chtěla psa okřiknout, ale co si ji našeptávalo, aby zůstala nehybná a pozorovala jeho další chování. Podle všeho se chtěl přesvědčit, zda-li spí a k tomu musel mít důvod. Na vysvětlení nemusela ani dlouho čekat, neboť zvědavec spustil běhy z postele a šel k oknu, které bylo zavřeno na zástrčku. Sotva věřila vlastním očím, když viděla, jak Boran zuby stisk zástrčku, posunul ji a otevřel okno jasně slyšela slavé skřípnutí zubů pokovu, což znělo tak nepříjemně, že jí přešel mráz po zádech. Zatím pes zmizel jedním skokem ve tmě. Že chvilku váhala, pak se skočila z postele a běžela k okunu, aby se podívala za tolákem. Ale noc, ač protkaná měsíčním svitem, již burana pohltila. V dálce se ozýval plačtivý křik síčka, jinak tonula krajina v naprostém tichu. Mohutné stromy stály jako řada strnulých obrů, neboť ani vítr jim v tuto noc nekolébal větve ke spánku. A Zoja tam stála dlouho u okna, hledíc do prázdna, až ji rozsásl chlad vadoucí od řeky. Chtěla zavřít okno, aby vytrestala tuláka za noční výlet. Ať spí tam, kde ostatní psi, Měla však Borana tak ráda, že okno pouze přivzela a ulehla. Nemohla však usnout. Stále se marně pokoušela najít vysvětlení pro podivné chování svého oblíbence. Lehkost, s níž otevřel okení zástrčku, dokazovala, že se v této věci, že už v této věci měl cvik a zkušenost, které nabil bez jakékoliv drezury sám od sebe měl velmi dobrý postřeh a zřejmě odkoukal od otce a Zoji, jak se okno otvírá. Co za tím všim vězí? A jaký byl prohnaný ten dobrák Boran? Dokonce se nejdříve přesvědčil, zda Zoja spí. Co ho vábí, aby si otevíral okno, kradl se z domu a kam si běhal? Šel snad na námluvy k některé feně ze sousedství? Z přemýšlení vyrušily staré nástěné hodiny, které chraptivě odbíjely druhou po půlnoci a připomínali, že je nejvyšší čas spát. Zoja si však umínila, že na počká a řádně mu vyčiní. Čas běžel a když už jí málem přemáhal spánek, zaslechla šramot. Spacila burana, jak se šplhá na okno, které bylo příliš vysoko, než aby se mohly jedním skokem dostat do pokoje. Pes se vyhoupil na okenní v Římsu, zůstal stát, větřil a naslouchal. V pokoji se rozráhal jeho silný dech, přerušovaný krátkým mlaskáním, což nasvědčovalo, že pes dlouho běžel a notně se udýchal. Když zjistil, že v pokoji je klid, opatrně se skočil z okna a chtěl ulehnout v koutě. Tu Zoja rychle rozsvítila, stala a vykřikla. Kde jsi byl, ty pse? V prvním okamžiku Buran leknutím ustrnul, ale v zápětí se zpamatoval. A zdálo se, že náhle ztratil všechny způsoby psa a ozvala se v něm brčí krev. Snad se v jeho mozku otevřela skrytá dvířka, kterými proklouzla zběsilost a zuřivost vlka. Zrozivým vrčením si sedl, a v příštím okamžiku se vrhl mohutným skokem na dívku. Zoje se leknutím podlomila kolena a to ji také zachránilo život. neboť jinak by byl zdivočilec zatěl své špičáky do jejího hrdla. Tak se ale minul cíle a sklapl čelisti do prázdna, že to zaznělo, jak kdyby cvakl silný zámek. Tento zvuk připomněl dívce, že před ní nestojí věrný boran, ale nebezpečné zvíře, ve kterém se ozvali pudy jeho praotců, brků. Byl celý změněný. Světla mu blízkala zelenavým ohněm a nenávistí. Morda byla široce rozevřena a zhrla se mu dralo zuřivé chrčení. Zoja nekřičela, neboť hrůza jí sevřela hrdlo, na které měl namířeno pes, z něho se jí podařilo strhnout falešnou tvárnost. Ale to jí také náhle přidalo odvahy a zloby, a než se Buran nadál, silně ho udeřila botou do čenichu. Pes vstekle zařičel a odskočil. Čehož Zoja využila, aby rychle vytáhla zásuvku příburníku a uchopila nůž. Špičatý nůž, kterým jindy krájela chléb, teď byl pro ní však zbraní. Vše trvalo jen několik vteřin, ty však Boranovi stačili, aby se znovu na ní vrhl. Stačilo se trochu uhnout, a vlčí zuby se zatěly do jejího ramene. Bolesí vykřikla, ale nestratila ducha přítomnost a bodla útočníka nožem. Vlčák zařval, chňapl znovu po ní a bahou svého těla i na zem. Nůž jí vyperl z ruky a bezbraně zabořila prsty křičovitě do hřívy krvelačného tvora. V tomto okamžiku smrtaného nebezpečí bezděčně křičela ze všech sil pomoc. Řev psa a křik Zoji vyburcoval otce ze spánku, ale v prvním okamžiku nepochopil, co se děje. Záhy však pozná, že křičí dcera, vyskočil z postele, ve tmě povolil židli, něco zařincilo na stole. Rychle doběhl ke dveřím a prudce je otevřel. V prvním okamžiku zůstal překvapeně stát, neboť nepoznal svého psa, kterého zběsilost úplně změnila. Zoufalý křík Zoji ho však i hned vyburcoval. Železným hmatem uchopil zuřivce za zadní běhy. Nepočítal však zmrstnostní a úskočností. Buran se prohnul jako ocelová vzpruha a kousl Sideroviče tak silně do ramene, že ten bolestí zasténal a uvolnil se vřením. Sotva se vlčák ocitl na zemi, nasadil ke skoku, aby zatěl zuby do hrdla svého pána. Jeho skok nebyl tak prudký jako obvykle, neboť bodnutí nožem mu poranilo pičel, vzalo jistotu. A Sidoroviči se podařilo odrazit ho pěstí, uchopit ho a vší silou mrštit na truhlu, která stála v koutě pokoje. Ale ani to nepomohlo. Buran protáhle zavil, přemetl se na zem, ale stále jaktal zuby a snažil se kousat sidrovi se po pokoji a spatřil na zdi svou pušku, kterou i doma mívával nabitou. Tento poněkud ten nebezpečný obyčej se dochoval z doby, kdy vlci chodili v zimě skoro okolo domu a slídili po ovcích. Nyní se osvědčil. Bez váhání ji strhl ze zdi, natáhl kohoutky, zamířil a stiskl spoušť. Hromová rána se rozhla pokojem a snop smrtonosných tělísek prorazil lepku ničemného tvora. Kde se tu vzal vlk? k rozčilený a udýchaný Sidorovič. Zoja neodpovídala. Ležela na zemi a prožitá hrůza jí svírala hrdlo. Jen slzy se jí proudem a ústavičně zvykala. Sidorovič ji zvedl, uložil na postel a konejšil jak mohl. Psidoroviči potom zvedl, uložil na postel a pak si otíral mokrým ručníkem čelo a přinesl bardiánové kapky. Zoja se pozvolna zpomatovávala. Když uslyšel, co se přihodilo, byl jako omráčený, neboť v rozčilení považoval Burana za vzteklou šelmu. Teď spustil ruce a seděl zdrcen na pelestí postele. V pokoji páchal střelný prach a tísnivé ticho přerušovali jen staré hodiny, které odměřovaly čas skřípavým tikotem. Konečně Sidorovič vstal a váhavě přistoupil k mrtvému psu. Chvíli nad ním zůstal stát, pak se naklonil a cesoucí se rukou rozepěl přesku obojku, jeho žluté cvočky se leskly na zakrváceném krku mrtvého borana. Otevřel truhlu a setřel stopy krve, uložil jej do přihrádky, v níž choval své nejcennější věti věci. Tati? Tatínku? Ozvala se Zoja. Netrap se. Vždyť Buran nás zradil. Sidorovič mávil rukou a utřel si zvlhé oči. Pak se otočil a než vyšel z pokuje, řekl jen tomu, cero, nerozumíš. Ještě v noci vykopal hlavní pastýř kolchozu v zahradě pod starou lískou jámu pro Burana a když házel na tělo psa první lopatky hlíny, plakal jako dítě. Oplakával svého ztraceného pomocníka, svého čtyřnového druha, Jemu kolovala v živách plčí krev a probouzela v něm pudy, které byly silnější než poslušnost a zákony lidí. Co snad ještě říci? Snad to, že tento případ patří k záhadám, které lze těko vysvětlit. Boran žil fakticky dvojím životem, což vyžadovalo značný stupeň inteligence, notnou dávku chytrosti, drzosti a přetvářky. Navíc musel tento kříženec psa s vlkem vynakládat mnoho sebezapření a vynalézavosti. Zajímavá byla též okolnost, že praví věci Burana respektovali a patrně ho počítali mezi sebe, neboť mu přenechali loviště kolem kolchozu, kde dříve sami loupili a sami šli jinam. Tyt Andrejvíc na chvíli odmečila pak dodal. Musím se přiznat, že jsem lecos na této přívodě poho považoval za poněkud přehnané. Avšak předseda kolchozu i agronom plně potvrdili pravdivost této události. Bavíce zavolali Zoju, která poněkud rozesmutněla, když jsem se dotazovala na Borana. Posléze se však rozhovořila a líčila vše tak, že zmizely všechny mé pochybnosti. K večeru jsme stáli před Sidorovičovým domem a čekali, až se vrátí z pastviště. Byl to starý a statný kmet, přívětivý a nebyl skoupý na slovo. I on vyprávěl o Vyhanasném psu poněkud zatrpkle. Bylo zřejmé, že ještě dnes, málem po roce, se plně nevyrovnal s jeho ztrátou. Když řekl vše, co chtěl, zavedl mě do zahrady. Zde, pod vysokou lískou, jsem uviděl malý hrob, zdobený vyřezávanou deskou, která byla opřena o velký kámen. Nápis, vyřezaný na desce, zněl Syn vlka, Buran. Byl svým ovcím pastýřem a cizím rdousící šelmou. Zaplatil to životem.